Představujeme vám mobilní aplikaci Blue Style, průvodce vaší pohodové dovolené před odletem i během pobytu. Po instalaci a spuštění aplikace se objeví úvodní obrazovka se základní nabídkou. V tomto průvodci si ukážeme funkce dostupné před dovolenou a pak i v jejím průběhu. Začínáme volbou přihlásit k dovolené a zadáme číslo smlouvy a mailovou adresu, tak jak jste je uvedli v cestovní smlouvě. Po potvrzení se vrátíme na úvodní obrazovku, která po aktualizaci zobrazuje počet dní zbývajících do vaší dovolené. Volbou Moje dovolená se dostaneme do nabídky s detaily vaší dovolené. Zde najdete všechny důležité informace o vaší dovolené, jako o destinaci, můj hotel, cestovní dokumenty nebo doporučení na cesty. Zvolíme cestovní dokumenty a v této části pak naleznete informace k vaší cestě, jako například časy odletu nebo cestovní pojištění. Další volbou pak v detailu najdete číslo pojistné smlouvy a také kontakty pro případ potřeby. Vrátíme se na předchozí obrazovku a volbou Můj hotel se dostaneme k podrobným informacím o hotelu, kde strávíme dovolenou. Najdete zde samozřejmě i fotogalerii a u některých hotelů i videoprezentaci. Nyní se posuneme v čase a ukážeme si funkce, které aplikace nabízí během vaší dovolené. Na úvodní obrazovce jsou nyní aktivní další volby a především výrazné tlačítko Kontaktovat asistenční službu. Po jeho stisknutí se zobrazí možnosti, jak kontaktovat asistenční službu pojišťovny. Volbou Volat budete přímo spojeni, nebo aplikace pošle SMS a asistenční služba vám zavolá zpět. Dále máte možnost kontaktovat delegáta formou odeslání požadavku. Buď si vyberete některou z přednastavených variant, anebo popíšete důvod spojení s delegátem. Po potvrzení se požadavek odešle a delegát na něj zareaguje nebo se s vámi spojí. Aplikace je uživatelsky velmi pohodlná a přehledná. Nicméně pokud si přesto s něčím nevíte rady, neváhejte nás kontaktovat na telefonu, mailu nebo sociálních sítích. Příjemnou dovolenou s Blue Style!